co se to tu děje? Není to tak, jak to vypadá. A jak to vypadá? Není to tak, jak to vypadá. Není to tak, jak to vypadá. Nad čím tak přemítáš? Víš, to ten Penyin hlavolam z rána. Vynoří se s kůtrapálím přímo z tvého pokoje, celá rozcuchaná a ráž má na sobě jen prostě radlo. Jediná nápověda, není to tak, jak to vypadá. Já pust to z hlavy, Sheldne. Moc rád bych to zvlád, jenže nemůžu, tak co zmůžu. No. Jak znám Penny, nabízí se odpověď, že spolu měli koitus. Ale vzhledem k tomu, že to tak vypadalo, můžeme to vyloučit. Nasaďme si náš moudrý klobouk, ano? Ráš je z Indie. Z tropické země, hygiena třetího světa, běžné parazitární nákazy, například roupy, že? Mm-hmm. Postup pro přesnou diagnozu roupů je čekat, až subjekt usne a červy se vyplazí z jeho konečníku pro vzduch. Ano, takhle nějak. Penny klidně mohla hledat v rážově řitní oblasti parazity. Páni, tomu říkám kamarádka. Oni spolu spali, Sherlocku. Ne, nedával si pozor, řekla, že to není tak, jak to vypadá. Lhala. Aha. No vypadám jako hlupák, když to mám na hlavě.